našem workshopu, který se bude zabývat literaty a doufám, že se vám bude líbit. Chtěl bych tady přivítat našeho hosta, Leu Lacroix, která se nám přijela z Berlína a která zítra bude mít také svůj prostor na Wikikonferenci, kde bude mluvit i o lidech, co Wikidata tvoří. Tak třeba se jednou jimi stanete. Abych teďka předal slovo, aby se vám představila a předala vám své dojmy. Vlad, it's yours. Hey, hello everyone. So, I'm Leah. I'm working for Wikimedia Deutschland for Wikidata. I'm a community communication manager, so I do communication between the editors, the community, and the development team that is based mostly in Berlin, working at Wikimedia Deutschland. So I won't talk a lot tonight because I'm only able to speak English, unfortunately. But you can come to me if you have any further question about Wikidata or the team or how we work. Also feel free to take the Wikidata stickers, and we also have tote bags over there, so that's all for you. Enjoy the workshop, and now I let Matti continue. Chce to někdo ještě přeložit? Nebo všichni rozumějí? Takže ne, takže se můžeme dát pustit do prezentace. Na začátek obsah. Nejdříve bych vám něco pověděl na začátek, co to Wikidata vlastně jsou. Potom se podíváme na to, jak vypadají ty údaje, co se ve Wikidatech shromažďují. Potom si ukážeme, jak se to dá všechno krásně využít. Pak se tady o tom můžeme nějak bavit, můžete si vyjasnit, čemu jste nerozuměli, pak už to bude na vás, budete se moct pustit do čeho chcete, samozřejmě tady pro vás mám nějakých pár úkolů, pár takových hříček. A potom bych si vzal slovo ještě jednou a ukázal vám dotazovací systém, což je asi ta největší prostě věc, se kterou Wikidata přišla a s čím zatím ještě nikdo jiný nepřišel. No a na závěr si to potom budete zkusit sami a třeba vás to bude bavit. Kdykoliv nebudete rozumět něčemu, co jsem řekl, tak se ozvěte a není problém to nějak zastavit, máme času dost. Takže začneme úvodem. Co to jsou vlastně Wikidata jsou? Wikidata najdete na adrese www.wikidata.org. Psal jsem tady pár sloganů, které se vybaví každému editorovi, co na Wikidatech pracuje. Je to databáze znalostí pro lidi a i stroje. To znamená, že tam uchováváme určité údaje tak, aby rozuměl jak člověk, tak i stroj. A strojem rozumějte prostě programy, nějaké počítače, různé aplikace a tak. Projekt Nadace Wikimedia. Nadace Wikimedia provozuje množství projektů, každý má trošku jiný cíl, asi nejznámějším tím projektem je Wikipedie. Všechny tyto projekty jsou založené na principu Wiki, to jest, že všechno je všem přístupné, každý to může využít, jak chce, nemusí žádat o nějaké povolení a každý do toho může přispět, jak uzná za vhodné, podle toho, jak ho to baví. Strukturované údaje. Data nebo údaje se tady do Wikidata ukládají v určité struktuře, mají určitou docela jednoduchou strukturu, což právě činí Wikidata tak oblíbený. Wikidata v dnešní době, i když jsou to relativně nový projekt, tak slouží i jako propojení mezi různými jinými databázemi, které vznikly před nimi. Takže tomu jsou různé databáze, řekněme, které si provozují knihovny, národní nebo muzea a tak. Mnoha Wikidata nepracují jenom v angličtině, ačkoliv je angličtina hlavním jazykem, ale údaje jsou ukládány v mnoha jazycích, těch jazyků je řekněme 300, takže většina nebo všechny známé používané jazyky zde mají své zastoupení. Dalším heslem je spolupráce. Na Wikidatech, ačkoliv působí i lidé, kteří si žijí jenom ve své bublině a tvoří si projekty, dá se říct, pro sebe, pro své potěšení,
Tak pracuje tam s docela velké množství lidí z celého světa. A navzájem si radíme, navzájem plánujeme, co budeme dělat, co třeba nefunguje, jak chtěli bychom zlepšit a tak. Na Wikidatech je všechno volně přístupné a volně použitelné. Cokoliv, co je do Wikidat jednou vloženo, může kdokoliv, jakkoliv použít pro svoji vlastní potřebu. Nemusí žádat o žádné svolení. Vlastně ta licence, pod kterou Wikidata spadají, tak zjednodušeně řečeno říká, že cokoliv, co je na Wikidatech, patří všem. Každý si s tím může dát, co chce. Údaje do Wikidat se přebírají odjinud. Abych to řekl jinými slovy, vlastně do Wikidat nedáváme věci, co třeba nikdo nezná, nebo co jsou prostě nové. Vždycky to musí říct někdo před nimi a Wikidat to převezmou a zaznamenají to na jednom místě. S tím, že samozřejmě to zaznamenají s tím, kdo to řekl, kdo to do světa vypustil. Pokaz, rozumíte? Můžu pokračovat? Kdo se neptá, tak asi jo. Já si myslím. Trošičku z historie. Wikidata byla založena teprve v roce 2012. Nyní obsahují už téměř 40 milionů položek, to jsou položky, si vysvětlíme později, a přes 4 tisíce vlastností, také vysvětlím. A společně tyto položky a vlastnosti vytvářejí už 340 milionů tvrzení o tomto světě. Na konci pochopíte jednotlivé pojmy z této věty. Cílem Wikidat je poskytovat lidem větší přístup ke znalostem. Všem lidem na světě, ke všem znalostem. Aby prostě byli na jednom místě a to všechny. Dalším cílem, takovým pro nás, co víme ve světě Wiki, je takovým, dá se říct, tím prvním, a to je, že poskytují ty údaje těm projektům Nadace Wikimedia. Především Wikipedii, ale i těm ostatním. A pak se ukázalo, že Wikidata zde nejsou jenom pro ty projekty Nadace Wikimedia, ale že je může využívat celý svět. Čemu nám vlastně Wikidata jsou? Máme zde takový problém. Chceme si zjistit, kde se narodil Karel Čapek. Po asi 10 vteřinách skončíme na Wikipedii a hned víme, že se to stalo 9. ledna 1890. Stroj, nějaký program, prostě ne člověk, přijde a vidí tohle. Neví. Stroj to nepozná. Stroj nepozná z tohohle, že 9. ledna 1890 se narodil Karel Čapek. Z toho plyne, že stroje vlastně nejsou jako lidé a ty údaje potřebují získávat v jiné podobě. A právě zde se dostávají do popředí Wikidata a spojují lidi a stroje tak, aby obě dvě tyto skupiny mohly číst ty samé údaje a rozumět jim. To byl úvod. Chce se k tomu něco zeptat? Čemu se Wikidata liší od tabulek? Například toxicity, nebo třeba už jenom tím, že tabulky bývají primárním zdrojem. Že do těch tabulek to někdo zanesl vlastního pozorování. No. Wikidata to potom z těch tabulek převezmou. I s tím, že to převzali z těch tabulek. Takže kdyby chtěl někdo... Zajímavé, že tam jsou i tyhle ty údaje. Jo, tam, jak si ukážeme, tam i tyto údaje mají své místo. Jak vlastně vypadá základ údajů Wikidat? Tak základním stavebním kamenem Wikidat, to, co je tvoří, jsou takzvané položky. Každá ta položka Wikidat reprezentuje nějakou unikátní věc v tomto světě. A tou věcí může být osoba, dílo, třeba film, místo, budova, ale třeba i pojmy, jako dům, osoba jako pojem. Každé té položce, když ji založíme, tak
jí neodmazatelně přidělíme její identifikátor, který v rámci identifikuje jenom v rámci Wikidat. Takový identifikátor začíná písmenem Q a končí tím pořadím, ve kterém byla založena. Těch položek bylo za tu dobu založeno 44 milionů, takže pamatovat si identifikátory, to je prostě systémová záležitost. Občas některý pár identifikátorů já si třeba osobně pamatuju, protože je to výhodné, třeba Q213. 213. položka založená na vykratě pořadí je položka Česko, Česká republika. Q213. To se nekoduje jako knihovní systém, prostě taky musíte pamatovat, do kterého pole, co máte. Tam v rámci Wikirace prostě identifikují položky tímto identifikátorem, ale mě mimo Wikirata to nedává žádný smysl. To je jenom vevnitř. A je to na to jiná vlastnost, jak paní říká, jsou to výhodnici na to staré mezinárodní desetiny, třídenní, nebo to nedává vůbec na to jiný. Ne, možná databázová jako primární klíč, že to prostě jede postupně. Jo, jo, je to ano, se načítá, vlastně na identifikátor položky je primární klíč databázy. Každý údaj měl jako svůj jednotný speciální identifikátor. Ne, jenom u nových, pokud jsem to teda pochopil správně, tak u každý nový založený věci, tak prostě vždycky přibude plus jedna, to má identifikátor. Kdy vezme poslední číslo, přidáme jedničku a to je vlastně ten nový. Takže nový to starý věc, tam měli jako naskládat. Ne, asi. Jak říkám, ty identifikátory jsou vnitřní záležitost. Mimo Wikidata to Česko Q213 to nemá žádný vztah, to je prostě nový krata. Když už má ta položka, ten je založena a má ten svůj identifikátor, tak do ní můžeme začít konečně ukládat ty údaje. Údaje se ukládají v takové datové struktuře, které říkáme výrok nebo též tvrzení. A v tom tvrzení my o té dané položce my přisoudíme nějakou vlastnost a řekneme, jaké hodnoty ta vlastnost nabývá. Řeknu příklad, hlavní Praha nebo Česko má hlavní město Praha. Česko je položka, má hlavní město je ta vlastnost, ten přísudek a hodnota, ten předmět je Praha. Ale než se začnou ukládat ta tvrzení, tak přijdou na řadu tyto údaje. Tohle je vlastně už takhle vypadá začátek položky, nebo hlavička položky o Karlu Čapkovi. Zde je identifikátor. Q155855. Byla prostě založena v takovémhle pořadí. A vidíme zde tři hlavní druhy textu. Štítek, popisek a alias, nebo alternativní název. Štítkem označíme položku v daném jazyce, jaký lidi znají, jak to lidi rozpoznají. Takže o Karlu Čapkovi řekneme, že štítek je Karel Čapek a můžeme to říct ve kterémkoliv jazyce. Štítek nemusí začínat velkým písmenem, pokud to dovoluje pravopis, ale samozřejmě Karel je vlastní jméno, proto začíná velkým písmenem. Nějaká osoba má různý pravopis, různých těch. Jak to ten stroj pozná, že to má předevík z toho identifikátor? Může mít různou podobu totiž, ta položka. Jako štítek se vybírá, v daném štítek se vždycky váže na, nese sebou jak text, tak jazyk. Aha. Štítek vždycky sebou nese jak text, tak jazyk, tak proto se zadává v každém jazyce zvlášť. Aha. Takže i kdyby třeba daná věc byla ve všech jazycích známa úplně stejným názvem, tak stejně se musí zadat ten štítek, a on asi taková věc neexistuje. Stejně se musí zadat ten štítek v každém jazyce zvlášť. Žádný koncept nějakého super nebo metaštítku neexistuje. Takže může mít španělština i katalánština. Dalším takovým textem je popis.
popis opět sebou nese i ten jazyk, takže se v každém jazyce, a to už je pochopitelné, vkládá zvlášť. Popis je stručný, útržek textu, není to ani věta, která nějak vystihuje danou položku. Takže u Karla Čapka můžeme říct, že to byl český spisovatel. Není to věta, neříkáme Karel Čapek byl český spisovatel, tečka, řekneme jenom český spisovatel. Stručný, nezačíná velkým písmenem a tečkou taky nekončí. Myslím, že to tam dává, vyskočilo to všechno v angličtině, tam je to přepínatý do češtiny, nebo to na angličtině. Já jsem věděl, že když jsem připravoval tuhle prezentaci, tak i to jsem si uvědomil a myslel jsem třeba, že spíš, než, že prostě málo kdo si to asi zkusí, než přijdem na tu praktickou část, ale dobře, já jsem tam potom vám vysvětlím, jak si ten jazyk přijmout. No, v pohodě. No. Ale angličtina je v tom hledu prostě ten výchozí jazyk, to se musím přijmout. Třetím textem je alias nebo alternativní název. Těch, na rozdíl od, ty se opět zadávají v daném jazyce, ale na rozdíl od štítku a popisu, který je v daném jazyce právě jeden, aliasů může být nekonečně mnoho. Alias se jediné jejich využití, které znám, je ve vyhledávání. Když uživatel něco vyhledává, tak aby měl větší šanci, že nalezne to, co hledá, tak právě proto jsou tam aliasy nebo alternativní názvy. Těch může být nekonečně mnoho, protože daná věc může být známa víc můžeme jí nazvat více pojmy, ale někdy třeba jako Karel Čapka nejsou potřeba. Karel Čapek je znám jako Karel Čapek a pod žádným pseudonymem třeba nevystupoval, ani neměl nějaké umělecké jméno nebo nějaké jiné rodné jméno, který by byl známý. A tam to může asi problém třeba s tím, že pokud jsem v azbuce, tak to může mít určitě jméno, který je třeba v azbuce, známý a používá se. A ten alias tam může být i třeba u té české verze, i v té azbuce. Ale jako není to potřeba, protože v té azbuce to může být u té ruské verze, kde se to používá standardně. Ono je vždycky těch přepisů je hafo, jo? Přesně tak. S tím jsou velmi nepříjemné. Ale s tím jsou, přesně tak. Se vrací spory prostě, který, už jenom to, je to stejně jako na Wikipedii. Vyberte prostě ten správný název toho článku, ten správný pravopis. A určitě se najdou lidi, kterým se nebude líbit. Je to stejně jako Česko-Česká republika. Zatím si furt na české držíme Česko, na anglické Czech Republic. Otázku času, kdy anglická prostě řekne dobře, jdeme na Čechy. Je to a na Wikipedii to přišlo na Wikipedii úplně stejně, taky. Hlavní štítek. Má být Čekia štítek, Czech Republic alias, nebo Czech Republic štítek, Čekia alias. Zatím si myslím, že stále držíme Czech Republic. A na komu což Čekia. Aby v tom byl zmatek, tak. Jiné projekty už myslí, že jsou moderní a... Zrušte aliasy a mějme jenom víte štítek. To je trošku utopistické. Tak, chápete to? Štítek, popis, alternativní název nebo alias. Když to chci změnit, stačí vpravo nahoře kliknout, smazat, co se mi nelíbí, co je špatně, přidat. Třeba v tu chvíli se nabízí přidat slovenský popisek ve slovenštině. Trošku se to komplikuje. Můžu se zeptat, a když se všechno změní, ten štítek zrušit? Samozřejmě. Vyprázdníte to pole a uložíte. On se odstraní. Tam je to chráněný přístup. Pem teda nějak, nebo to může kdokoliv. To toho hrábno. Technicky může kdokoliv. Což vám někdo začne ničit? A je to vlastně teda nějaká kontrola správců? Určitě. Idejí vandalismu. Určitě. Je to... To je to, ten princip Wiki, tohle je všude stejný. A vlastně i ve sledovaných stranách české Wikipedii u těch sledovaných článků a jejich napojených entit, tak vidíte ty změny z Wikidat. Což je změna, která není až tak dávno, ale je to věc, která výrazně pomáhá té čistotě těch dat.
Určitě. Nejednou se stalo, že já jsem třeba díky svému sledovaným stránkách na Wikipedii zahlídl vandalismus a opravil ho relativně rychle. Tady už přicházíme k těm výrokům. Možná ještě vrátím. Možná ten systémový do toho vstoupit. Já se k tomu nedostanete, jestli třeba není uvažovaný o tom, že by se přidělalo opravdu nějaký registrace na základě toho, že když vidíte, že tady ten daný uživatel měl správně na těch pokusů to nějak sabotovat, že by bylo vybraný přístup. A chápu, že on si pak může založit nový účet. No, je to stejný a ty Wikipedii, ty problémy jsou úplně stejný. Vždycky, když dojde k nějakému maléru, tak se tohle začne vždycky řešit. Je to prostě malér a to vznikne diskuze, co s tím. Ale moc, prakticky nic se nezměnilo. Já jakoby nevím, jestli víte, jak funguje blokování na Wikipedii a tak našich projektech. Vlastně na Wikipedii samozřejmě správci mají právo člověka zablokovat na 5 minut, 10 minut, měsíc, půl roku, na pořád. Takže jako ta možnost tam určitě je, nicméně se nevyužívá až tak často a dá se to obejít buď to registrací, nebo podle tvrdosti blokování nějakýma torama, případně nějakým proxy, připojením přes jinou síť a tak dále. Takže jako obejít se to dá, ale blokovat se taky dá. Je to odvěký boj. Ale vandalové si vždycky najdou svoji cestu nějakou novou, ale my taky stále přitvrzujeme, takže bych řekl, že je to lepší, než to bývalo. Možná si spíš myslím, že právě na Wikipedii už se podařilo zavést takový systém, že ty nevhodné změny jsou výjimečné a zůstávají vidět jen velmi krátkou dobu a spíš na Wikidatech spíš tohle zaspávají trošku Wikidata, že tam, i když není to úplně jednoduché, tak když se to někdo naučí, tak je potom třeba složitější ho odhalit. Ze zkušenosti nedávno byl malér, že nějaký uživatel získal nějaký dataset, získal povolení provést nějaký hromadný import. Toto povolení dostal, to není problém, vlastně je tam určitá důvěřivost. No a co se nestalo, že neimportoval spam, prostě to byl spam, to co tam dostal. A první, kdo se ozval, podíl byla anglická Wikipedie a ten správce, co mu dal to povolení, současně působil na anglický Wikipedii a hned to byl osobní spor. A jsem tu chvíli jako zjistil, že editor anglický Wikipedie je nemoc. No, ty lidi, oni vidí jenom to svoje a nevidí za hranice, neví, že prostě nesnáší Wikidata, nechtějí o tom nic slyšet. A právě jenom proto, že my jsme důvěřovali někomu, že udělal něco a on tam naimportoval spam, který potom použil a načetl do anglické Wikipedie, tak jenom proto z toho byl osobní spor, nevím, jak se to dořešilo, jenom jak se to vyžadilo, netuším. Ale je to nedávno, měsíc. Ještě funguje nějaký verzování, třeba právě takhle pro tyhle případy, že jsi jako jednoduše. No jo, to je nějak ono. Ale třeba pokud chci možná vandalizovat, tak já to provádím v noci, kdy čeští uživatelé spí. Takže třeba provádí změny, které by nemuseli projít úplně jednoduše. Nicméně jsem přesvědčený v tom, že je to správně a je to prospěšný. Nicméně pro některé ty uživatele, které zmiňoval Matěj, kteří nevidí za hranice, nevidí to, protože se vykydat v tom, že třeba je to vidět ne na té Wikipedii, ale na mnohem Wikipedii změny, což je dobře, ale může to někoho naštvat, může to někdo to, co si on vytváří na své písečku na Wikipedii s 5 mluvčíma, třeba tak německým, který má 5 mluvčích, a někdo vstoupí z české Wikipedie, že tam třeba vloží něco, co si tam propíše, tak jako to nemá rád, nicméně asi je to správně, protože ty Wikidata mají nějakou průmyslnost a nějakou sílu, to určitě nám o tom ani někdo řekne, jak se teda používat ten Wikipedii. No. Ještě nějaký dotaz? Jako jsou k tým nějakému termínu, je aliat. A ten aliat prostě není, protože by to bylo tak množinově, tak ono se tomu říká tak, ale v skutečnosti ten aliat má je širší nebo užší význam, takže to není jednoznačný. A když
třeba bych pak založil Wikidata speciálně na ten alias, tak jo, jak tam udělám tu relaci, protože to obecně platí, že přídění jako pojmy třeba nikdy není jednoznačný. To, čili tam je, jestli technicky je možný, že prostě jedna položka bude mít štítek a jiná položka bude mít jiný štítek, ale ten pojem, ty pojmy jsou třeba v daném jazyce, no to je vázaný na jazyk. Takže v daném jazyce třeba můžeme jedním slovem, teď mi se napadá, charakterizovat dvě různé věci. Pro jednu je to typičtější koruna. Ale no, to je spíš, pro jednu je to jako... List. Ne, ne, to jsou hmonima, ale... No, jako je to určitě problém, to znamená, že může být problém, nicméně v ideálním světě, v ideálním Wikidatním světě by to mělo být tak, že ta užší entita má svoji položku a ta širší entita, ta zastřešující, má svoji položku samostatně. A je tam navázání, jakože ta užší entita je pod třídou, respektive, že ta širší je nad třídou té užší entity. To by měl být ideální svět, nicméně zdaleka to ještě není nastavený, tahle věc, a určitě s tím budou a jsou problémy už teď. My třeba narážíme na to, že rozcestník a příjmení. Může být příjmení koruna, třeba Josef Koruna se může někdo jmenovat, a rozcestník koruna i na české Wikipedii může být koruna na hlavě, koruna česká, korunka na zubu. A to je věc, která jakoby není stejná, nicméně ten rozcestník je asi nad třídou té koruny příjmení. Takže jakoby by to mělo být samostatně, tyhle dvě položky, nicméně zdaleka to tak není, ani na Wikidatech, ani na Wikipedii je rozděleno, ale míří se k tomu, předpokládám, doufám. Dostatečná odpověď. Já bych se pak, já jsem o to zakopl přímo, když jsem, že by mě přetáhli, napsal jsem nějakou stránku, díky stránku, a pak oni to automaticky převzali do Wikidat, pak jsem jistil, že to tam vlastně, že to je certifikační autorita a certifikační organizace. A ono to prostě částečně to překrývá, částečně ne. Stává se to. Jak to tam to jste spolu řešili, já si to pak pamatuju, to víte, jsme řešili nějak buď po mailech, anebo na diskuzi, vím o tom problému. Stává, tyhle ty věci se stávají, asi nikdy tenhle ten, řekněme, úklid neskončí. To bude, to se ponese zvykrativně. Velmi problémově. Je to problematické, ale občas se něco třeba podaří. Já říkám časem, to ten čas většinou napraví. Jednou se tím bude někdo zabývat jakoby ne úplně podrobně, ale bude na to z širšího pohledu a začet ty věci, víc věcí najednou třídit a třeba na tohle přijde a udělá v tom pro jednou a další pořádek. Časem. Tak, tady už máme, tohle je opět vystřiženo z položky o Karlu Čapkovi, to je trošku níž, hned pod tou hlavičkou. To, co vidíte na levé straně, je vlastnost. Ta vlastnost má zase nějaký popis v každém jazyce a vlastně vyjadřuje, je to ten přísudek. Na Wikidatech se musí nejdříve věci klasifikovat. A zní to teda hrozně, ale většinou první vlastnost, kterou by měla daná položka získat, je instance čeho. Do lidského jazyka přeloženo je. Že to je, že to něco je. Je to nějaký příklad nějaké skupiny, nějakého pojmu. Takže Karel Čapek je, a nebereme ohled na časy, slovesné člověk. Tam se dostanu až, jak je ten seznam těch jeho knížek, tak ještě musím obrátit na stránku, aby se dostal tady do té konfigurace. Ne, to je hned pod hlavičkou. Vy to máte stále v angličtině?
Nebo mě to nevadí to zapnout. To je potom instance. A kreslu teda v tom, tady current page, a co z toho teda, multimedia, translations, everything. Když si teda se dostat tady na ty výroky, jak to máte, jak vám to nalezlo tady toto. A jste na položce? Na čapkový jsem to. Na položce. Tak to by mělo být hnedka, ten, hnedka pod tou hlavičkou by měl být první nadpis výroky. A hned tam to začíná. To je pravý čapky, když je teda, která pak se znám v tým, že... Třeba můžu tu první teda, jo? Ten tenčí čakrání. To obecní. Jo, už to funguje. Děkuju. A to? Jo, děkuju. V těch výroků můžu do dané položky přidat neomezené množství. Vykrata mají těch vlastností asi 400, takže je možné, že v nějaké položce by těch výroků bylo 400. Navíc pro danou vlastnost můžu mít těch hodnot víc. Třeba někdo mohl být povoláním víc věcí, spisovatel, ale taky herec a podobně, tak to. A každá ta vlastnost současně má určitý typ hodnoty. Když třeba vyjadřuje daná vlastnost určitou relaci, nějaký vztah, třeba příbuzenský, tak ten typ, tak je nutné zadat jako hodnotu jinou položku ve vybíratech. Tím typem může být také datum, tady třeba datum narození, že prostě určitý časový údaj, nebo webová adresa, něčí stránky, nebo nějaký zdroj. I ty vlastnosti mají svoje identifikátory, ale ty začínají písmenem B a pokračují čísla. A změnit, odstranit, přidat, upravit podle libosti. Toto už není útržek z položky o Karlu Čapkovi. Pozná někdo, odkud by asi mohl pocházet? Já se viděl. To asi jasný, ne? Ano, je to... To je nějaká absurdní divadelní hra asi. Ano, je to správně, je to Česko. Absolutní divadelní hra Česko. Správně, je to Česko. Vidíme tady trošku víc prvků. Jenom k referencím se ještě dostaneme. Dobře. Vymezení. To tvrzení, většina tvrzení bývá primitivní, jo? Třeba jiný člověk. A víc k tomu už nemusíme dodávat. Ale když třeba Česko má hlavu státu, mělo svého času Václava Klause, jinak si všimněme, že vykrát zachovávají i historické údaje, že se nesoustředí na současnost, ale zaznamenávají i minulost. Tak by se třeba hodilo vědět od kdy do kdy. V jaké době jsme měli jako prezidenta Václava Klause. A tomu slouží vymezení. Vymezení jsou opět takovéto dvojice, které ten údaj třeba nějak určují v čase. Typicky je to od kdy do kdy. To je takové typické vymezení. Jak kromě těch vymezení, ze každého tvrzení, to jsou ty kroužky, právě vyjádřit to, jestli je to tvrzení aktuální, jestli je to, co třeba hledáme teď, co se týká současnosti. A proto vidíme, že třeba Václav Klaus má takzvané normální postavení vůči Miloši Zemanovi, který je preferovaný. To znamená, že bude někdo vyhledávat nějakým způsobem hlavu státu Česka, tak
primitivním nějakým, když budu hledat primitivním dotazem, tak vyskočí výsledek jenom Miloš Zeman, protože je to preferované. Kdybych chtěl potom, když potom ten dotaz trošičku méně upřesním a budu chtít všechny na listátek, tak by se měli vypsat všichni tři. Těch vymezení, to se nestahuje jenom na od kdy do kdy, to může být třeba odkaz na položku, která se danému tématu věnuje víc, nebo třeba to od kdy do kdy je prostě typické vymezení. Opět jsou tady ovládací prvky, kterými se dají vymezení přidávat, odstraňovat, upravovat, měnit. Teďka ty reference. Ke každému tvrzení lze přidat libovolný počet referencí. Reference jsou opět dvojice vlastnost hodnota a ty reference se skládají třeba z míst vlastností. No? Že typicky je třeba URL, pak autor a pak třeba datum vydání a datum přístupu. Tady třeba tohle je opět z položky Česka. Tohle je výrok o HDP našem. Je zde vymezení k roku 2015, takže tento výrok je platný v roce 2015. A v tu dobu, když jsem pořizoval tento snímek, měl jednu referenci a to byla tato webová stránka. Čili z dané webové stránky byl přijat údaj, že HDP na obyvatele v Česku bylo 17 248. Jak se vyřeší změnama? Jestli řeší změnama. No tak tohle je nějaké číslo v nějaké jednotce. A měli by. No to je pravda. Tam by správně měla být nějaká jednotka. My se na to podíváme. Je to zvláštní. Opět reference jde přidávat, odstraňovat většinou, jako přidávat se většinou pohromadě celý údaj. Tady třeba ta URL reference je docela ochuzená. Tohleto obvykle, tohleto není plnohodnotný zdroj, je to jenom adresa webová, ale nás by třeba zajímalo identifikovat v tom přímo to autor. To je jenom ta položka, ne položka HDP v Česku, ne? Že to není položka HDP v Česku, ale že je to položka jenom... HDP. Ano, ale tohle je útržek z položky o Česku, takže tohle je výrok o Česku. Že v Česku byl v roce 2015 HDP na obyvatele tolik a tolik. Ten na údaj z Českého statistického úřadu, tam jako natažený nějak... Třeba může být z Českého statistického úřadu, ale tohle je z nějaký... databáze, že? Ani nevíme jaké, je tady jenom adres. Můžeme si to domyslet, kdo to vlastně je, World Bank, tam by správně mělo být, když si to můžete, jestli si na to věří, tak to tam můžete klidně doplnit, kdo je autorem, kdo tu stránku provozuje. To do té reference určitě patří a určitě to tam v tuto chvíli chybí. Tohle ten cíl, jak jsem pořídil někdy tenhle týden, pokud už to nějak změnilo. HDP je taky dvojí. To je to. HDP, absolutní vyjádření, anebo v paritě těchní sílů. Já si myslím, že tato vlastnost... Neboli PPP. To tam určitě taky je. To jsou dvě dostupné položky a ty mezinárodní databáze obecně používané a odkazované jsou tři. Je to kromě World Bank, je to Mezinárodní měnový fond a CIA, což zní divně, ale to je velice respektovaná databáze, kterou makroekonomickým údajům. Takže jinými slovy, to číslo je prostě úplně nesmysl, když je to samotné číslo. To je zcela bez hodnoty. To vlastně. Můžu pokračovat? Dotaz? Já ještě jako ve sportu, když se u někoho napíše, že třeba nějaký třeba Sigmund Freud se narodil in Esterai a pak od určitého roku se vlastně narodil Čekoslovák Republik a pak třeba Moravia.
Jo, to, mně se to stalo u manželky. Tam měla, jsme byli v cizině a měla tam, že se narodila z SSSR, což byla tehdy, se narodila, to byla Československá republika, mm-hmm. Tam už je tady laboratoř. Čili to má i jako policejní dosah. Čili jak se tohle řeší? Říkám, na Wikiretech se, tam se ty údaje přebírají od někud jinud. Takže když někdo jiný řekne, že se někdo narodil v Československu, tak my to převezmeme jako, že se narodil v Československu a uvedeme k tomu jenom ten zdroj. Wikireta neřeší, jestli to je pravda. Wikireta neříkají, že to je pravda. Oni říkají, kdo už něco, co, něco řekl. Čili pokud někde najdeme, že se někdo narodil v Československu, uvedeme, že se narodil v Československu. A i když to třeba chýba. Potom tím postavením, to je to, to jsou ty šipečky vlevo, se dá třeba nastavit, že i že zavržené postavení a tím jakoby dáváme nemožné nesmysl. Že to nedává smysl, že to třeba někdo zpochybnil. A díky tomu se potom, třeba když si děláme nějaký výstup z té databáze, tak tyhle ty výsledky se už vůbec nezobrazí. Ale jsou tam zaznamenané, jsou zajímavé, když mají referenci, tak určitě vykrát patří a jejich chyba je odstraňovat, jenom protože jsou špatní. Samozřejmě, když tam není zdroj a je to špatně, tak spíš je lepší potom odstraňovat. Proč je tam dvě reference, když je tam jenom jedno odrobí? To se tak, já jsem tam klikl na přidat referenci a v tu chvíli se tam už vyskočily dvě. To takže se jich dá přidávat víc? No, to já jsem třeba viděl 7, 8. To už jako nedávalo zase smysl. To je ztráta času přidávat reference k ničemu, co už... Referenci by se měly přidávat relevance. To už je to ztráta času, když někdo prostě ozdrojuje dané tvrzení 8 různých zdrojů. Jako, samozřejmě reference jsou fajn, ale měl by se soustředit třeba to přidávat někdy, kde to chybí. Jedno bylo původně a ty chceš těch ostatního citovat. No a ještě to, ještě k tomu. Takže potom může nastat taky situace, že někdo ozdrojoval něco na Wikiatech nebo na Wikipedii něčím, pak někdo převzal a opět se citovalo tím, co bylo přidat z té Wikipedie, takže se to cyklí takhle dál a dál, což samozřejmě potom může udělat když v té první stránce nějaká hloupost, i na té Wikipedii jste ho udělat pravdu nakonec. I na té Wikiatech samozřejmě. To se šíří dezinformace. Ještě taková, jako existují taková pomyslná jména, jako třeba Zimmermann, jo, a někdo to vezme vážně, jo, a to samozřejmě o Zimmermannově vidí, mnozí, že to je nesmysl, co se vymyslel tam Slovensku, ale někteří vědí, že taky Zimmermann byl minister zahraničních věcí, jako v německém sídlosti, který pomohl místému Leninově, aby se dostal někam. Já si myslím, že i ten Zimmermann má na Wikiretech, i ta fikce má na Wikiretech svoje místo, ale samozřejmě musí to být patřičně označený. Ještě krásný příklad, to bylo v elektronik, tam jako v dubnovém číslu se zvykli dělat jako aprílové folky. A tak tam vymyslel nějakého pana Máčucha, kde měl nějaký first name a nějaký super geniální počet vymyslel. A já jsem to sledoval, že ještě nezískali, a tam jsem viděl, jak to přebírali různý jako časopisy a třetí už to byly vážné. Ano, tak to se šíří dezinformace. Já radši nemám jako instanci fiktivní člověk. Ale samozřejmě, pokud by někdo fakt vážně do světa řekl, že to byl opravdový člověk, tak to tam je možný uvíst, ale musí se to patřičně označit. A nejde to toho Zimmermanna jako v německém císařství. To byl ten, co pomáhal Leninovi, vstrčil do toho do počátku, aby porazil jako zatímní vládu. Obrovská síla Wikidata je v tom, že právě pokud ta entita ještě neexistuje, toho člověka, na těch Wikidatech nebo na té Wikipedii, ji může kdokoliv vytvořit a pokud má dostatek zdrojů, tak ji tam může napsat, tak tam může ty zdroje uvést a tím pádem může odlišit Zimmermanna prvního od Zimmermanna druhého, což jako je obrovská výhoda jak těch Wikiret, tak té Wikipedie. Tady odlišíte Rudolf Hrušinský, starší, mladší, a pak ještě musíte třeba být taky jmenovat. To tam nějak máte? Existuje tam samozřejmě, máme
hlavní ten název té položky je Rolohužinský, by měl být správně, s tím, že právě jsou to aliasy, kde se dá uvést Rolohužinský mladší, Rolohužinský nejmladší, s tím, že samozřejmě jedna z těch položek, z těch vlastností, je například i dítě toho daného člověka, takže ten nejstarší by tam měl jako dítě uvedeného toho mladšího, respektive ten mladší by tam měl uvedeného toho staršího jako svého otce. Ne, tak to, ten první bude třeba Rolohužinský nějak, ještě do závěrky něco, a pak ten druhý, ten no. Taky dělá ředitele nějaké dílo, tak tam bude první. Klíčová je právě potom, když mají dvě položky stejný štítek, protože se oba dva jmenují Rolohužinský, tak klíčová je potom ta role toho popisu. A ten musí jednoznačně toho Rudolfa Rolohužinského identifikovat. Není možné, aby existovaly dvě stejné položky, které v daném jazyce mají stejný štítek a popisek. To není možné. To je právě ten systém. Takže ten popisek musí toho Rudolfa Rolohužinského od toho druhého a od těch ostatních dostatečně jednoznačně identifikovat. Vyvíkladí se dá za ten název, se dá do závěrky, že tohle patří do učitelství a tohle patří do psychologie a tak dále. Tady jako když jste u toho, tak jsou tady tři položky, teda je tady čtyři položky Rudolf-Hrušínský. No. Z toho první je, dvě jsou Rudolf-Hrušínský bez něčeho, pak je Rudolf-Hrušínský nejmladší a pak je Rudolf-Hrušínský rozcestný. Nejméně zajímavý rozcestník má ten popisek rozcestník, že? Zdravím, když paní ty rozcestníky se budou dělat ty popisky. To už lidi máme. Já jsem na spoustu lidí, kterou podívám ty popisky. Spoustil jsem, že mám jako aplikaci. Jsi byl tam člověk? Tak já mám aplikaci, jo. Vygeneruje se ty popisky. Tak, když chci nějakou položku založit, tak na Wikiaty vždycky vidíte vlevo v posledním stupci odkaz vytvořit novou položku, ten vás přesměruje na tento formulář. Než založíte položku, tak si zkontrolujte, jestli už neexistuje, ať se zbytečně nevznikají duplicity, které se samozřejmě dají rychle řešit. Vpravo nahoře je vyhledávač. Pak je tady tento formulář, v něm vyplníte ten štítek, popis v češtině. Když jste hotovi, tak vytvoříte a vás to položku to založí a přesměruje vás to už na tu novou existující a tam už si můžete veselé přidávat údaje, doplňovat štítky v cizích jazycích a popisy a tak. To bylo všechno ke struktuře. Nějaké dotazy? Stavku potřebuji. No, to někdo sní, takže... Tak je to nezávisí na nás. To bych se možná zeptala, když jsou dvě položky, které se vztahují ke stejnému objektu, třeba, tak vím, že tam vždycky na mě vyskočí okno, které mi říká, zda to chci sloučit podle té starší nebo té novější položky. Na základě čeho se mohu rozhodovat, jestli to zvolím tak nebo tak. Tolika kritérií, že většinou teda mám starší. Tolika kritérií, že já si většinou hodím mincí. Děkuji za vyčerpávající. Většinou, když tam je třeba, abych přenášel mín dat, aby ten datový vzruch nebo ten vzruch prostě byl co nejmenší. Když třeba jedna položka je třeba starší, ale je skoro prázdná a ta druhá je, řekněme, novější, ale je skoro plná, tak já se rozhodnu, že stejně tu starší sloučím tý novější. A v praxi je to úplně jedno, protože vlastně tam dostane nějaké přesměrování. No jo, ale a... to přesměrování musíš nahrazovat. Ten program třeba běží jeden den. Prostě já jsem ho týden nepouštěl a předpokládám, že už je tam. V konečném důsledku je to vlastně v praxi pro ty Wikipedii je to v podstatě úplně jedno, naštěstí. Takže ono, že starší, jako jo, je tam, někde tam je pravidlo, že pokud si nejsme jistí, tak to starší je lepší, ale já to vždycky zvažuju, ten směr. Tam, kde je mým dát, prostě tu zrušit. Já to mám, jako to preferuju. Tak, teďka dáme menší přestávku. Můžete se volně pohybovat.